Dobrý den přeji všem. Vítám vás u dnešního povídání o infrapanelech, inovativním způsobu využívání tepelné energie. V dnešním díle se podíváme na to, jak vám infrapanely mohou prospět, jaké výhody přinášejí a na co si dát pozor při jejich instalaci. Připojte se k nám a objevte, jak můžete využívat tepelnou energii a zároveň šetřit na vašich účtech. Proč topit infratopením? Je to opravdu nejlevnější systém v současné době. Máme svoje testovací středisko v Řecku a ten nejkvalitnější systém se dneska prodává do 33 států světa, což je rakouský systém. A řeknu otevřeně, my se dostáváme i pod cenu tepelných čerpadel, takže můžu vřele doporučit, ale samozřejmě každý má zkušenosti s různými topnými systémy. Já doporučuji infratopení, protože to je topení na elektřinu. Tepelné čerpadlo je zhruba o 10 až 15 % úspornější v rámci provozu oproti infratopení. Ale infratopení zase nemá po celou dobu životnosti, zhruba 25 let, žádné servisní, když to řeknu, náklady. Proto my se za těch 25 let s infratopením dostaneme pod cenu pod tepelná čerpadla. Naše rakouské infratopení není nejkvalitnější jenom spotřebou, ale i zdravím. To znamená vlnová délka, kterou vytváří panely, podporuje i hladinu endorfinu v lidském těle, což je chemická látka pocitu štěstí. Řeší to i únavové syndromy, takže ten, kdo má toto topení doma, tak nejenom, že ušetří, ale i si podporuje svou psychickou lepší pohodu. Životnost infrapanelů je přímo závislá na karbonovém topném vodiči. V laboratořích to bylo otestováno na 40 let, ale z prvopočátku nám nikdo nevěřil, tak jsme vlastně se ujednotili s prodejci, že budeme uvádět životnost 25 let. V současné době už je tato doba překonána. To znamená, v Rakousku se tento systém vyrábí už 27 let a pořád funguje, pořád topí. Infratopení má několik designových podob, protože se nedává pod okna jako klasické radiátory, dává se zhruba do středu stěn, takže může být i v podobě obrazů, zrcadel nebo skel barevných. Další velkou výhodou je, že jako jediné topení dokáže vysušovat zdivo, takže se nechá používat i tam, kde máte vlhčí provoz, což je hlavně u starších nemovitostí. Některé levnější firmy nabízí i stropní varianty. Ta stropní varianta je nevýhodná v tom, že část té energie se ztrácí. Proto my stropní varianty v žádném případě nenavrhujeme. A další věc, co se týče funkce na živé organismy, tam počítáme samozřejmě člověka, zvířata, rostliny, tak je to nejpodobnější ohřev živých organismů z volné přírody. To znamená, jak se chová slunce ve volné přírodě, tak se chová infratopení v uzavřených místnostech. Montáž infratopení je velmi jednoduchá. Samozřejmě, že elektromontáž by měla dělat kvalifikovaná firma kvůli bezpečnosti, kvůli pojištění. A jinak montáž panelu dle velikosti je buď na 4 nebo 6 šroubů, takže to dokáže každý, ale přenechal bych autorizované firmě.
to bylo o infrapanelech vše, co jsme vám dnes chtěli předat. Pokud vás zajímají další informace ohledně úspory energie pomocí elektřiny, nezapomeňte sledovat naše další videa. Tam najdete skvělé rady a tipy, jak optimalizovat spotřebu energie a ušetřit na svých nákladech.